Víte, já se dáš jo, jde. No a tentokrát jsme tady. Vy zase, Vovka, ale ujde. Tam vy. První série, druhý díl, toto bude. Tak, a jsme tady. A... Kam běžíš? Budu dělat quest, který je hned tady. Takže jdeme ho prostě vyřídit. Od koho mě zase přišel mail? Tak, a jestli jste viděli moje video, bude možná ho uvidíte. Určitě ho uvidíte. Jo, yeah, to je dobrý. To bylo dobrý kouzličko. A vím, já ho mám na jiné postavičce, takový kouzlo. Tak. Toto je bojovnice zblízka, takže... A to ne. Jsem tak, tak bych měl, to měl přežít. Ne, neměl, bude to moc silný. Prchej, prchej! Prchej! Co ti jsou vytrvalý? Už. Ty jo. Tak. Svačinka? Je, já jsem si zapomněla dát toto hrozně silný kouzlíčko. Jsem levu. Tak. A na této postavičce nemám XP mod a budeme natáčet maximálně 5 minut. Tak jdeme hrát. 5 minut to neudržím. Já vím, ale toto má... Toto, budeme, toto video bude tak dlouhý, jak dlouho to vydržím držet, jo? Beru. Jak mi začne bolet ruka, tak končíme, vážení přátelé. Končíme. Budeme končit. Potom. Kurňo, zrovna když jsem použil nový kouzličko, jsem si stát toto. Jako fakt. Necháme nabít rejč. Jo. Ne, toto jo. Proč do mě nestřílí? To je blbka. Proč jsem to použil, když šla do většiny chlovišť? Co toto dělá? Aha, to je dobrý. Kurňa, pak. A není to moc silný. Tyjo, teď kdybych tady měl healera, to by byl luxus. Jednou, když jsem byl s jednou postavičkou, byly tam dva tankové, dva healeři a tak dál. Normálně jeden tank, on byl tak blbej, že na nás natáhl celý dung a doslova celý, úplně všechny z dungu, tak já jsem přežil jako správný tank, ale to bylo s touto postavičkou bych to vážně nevydržel. A bylo to v Outlandu, ten dům, takže teď se hlavně zaměříme na toto a ne na minulost. Jdeme na to. A už nahráváme 3 minuty, takže možná ještě 2, jestli to mamka vydrží držet. Už to moc dlouho nevydržím. Já vím, že je to strašně napínavý, že byste jistě chtěli vědět, jak to dopadne. Ale budeme za chvíli končit, bo mám odkrvenou ruku. Jsme se koukali na film, takže... Zdrhej, Franto, zdrhej! Uroboros. Uroboros, zdrhej. Proč mě neubrala? Kurňa, teď jde po mně ještě další, to je... Jako naslala. Tak zatím čau! Čávec!